Vítejte u Zpráv živě. Jmenuji se Lucie a opět vás provedu těmi nejdůležitějšími novinkami uplynulého týdne. Čerstvá beta verze systému iOS 7 odhalila novou funkci pro připravovaný iPhone 5S. Podle zdrojových kódů by měl využívat čtečku otisků prstů. Umístěná by mohla být v tlačítku Home pod obrazovkou telefonu. Technologická novinka společnosti Authentech bude určená k odemykání iPhoneu, a to bez nutnosti zadávat PIN nebo heslo. Jasněji by mělo být na podzim, kdyby měl Apple novinku oficiálně představit. Po optických discích Blu-ray, které nahradili DVD, pravděpodobně přijde ještě další nástupce. Sony a Panasonic chtějí do konce roku 2015 představit novou generaci optických disků s kapacitou až 300 GB. Ačkoliv optické disky pomalu ztrácejí mezi běžnými spotřebiteli využití, tyto by mohly mít význam také v profesionálních úložištích. Společnost Suvolta se zaměřuje na problém efektivity tranzistorů a snížení spotřeby tohoto základního dílu, který tvoří všechny moderní čipy. Nyní oznámila dosažení milníku, který umožňuje dostat z čipů s architekturou ARM mnohem lepší vlastnosti než se standardní výrobou. Technologie by měla být snadno nasaditelná do stávající výroby i u pokročilejších čipů. Suvolta již spolupracuje s řadou výrobců, takže bychom se vylepšených čipů měli dočkat velmi brzy. Šéf Microsoftu Steve Ballmer okomentoval výsledky hospodaření firmy za poslední kvartál a došlo i na slova, která bychom nečekali. Přiznal, že počítačů s Windows 8 se neprodává tolik, jak by si v Microsoftu přáli. Zářným příkladem budiž tablet Microsoft Surface RT, kvůli kterému firma odepsala $900 milionů. Vyrobili jsme trochu více zařízení, než jsme mohli prodat, připustil Ballmer. Po půl roce ve funkci si nový prezident České republiky Miloš Zeman zřídil účet na sociální síti Twitter. Kvůli množství parodických účtů zbyl na prezidenta účet s názvem M. Zeman oficiální. Vzhledem k obsahu prvních 4 tweetů a odkazování na tento účet z oficiálního webu prezidenta je však jisté, že tentokrát se o parodický účet nejedná. Miloš Zeman na Twitteru nikoho nesleduje a po týdnu má ke 2000 sledujících. Jednou ze specialit loňského Androidu 4.2 je i funkce Photosphere, tedy tvorba panoramatických snímků s projekcí na kouli. Photosphere lze zobrazovat v prohlížeči fotek na Androidu 4.2, na Google+, případně v mapách Google. Google navíc nyní spustil samostatný katalog panoramat. Nový web zobrazí nad mapou pouze tečky fotokoulí, kterým Google nyní v českém překladu říká prostě záběry. Můžete je navíc nejen prohlížet, ale i přidávat vlastní. Záběry mají zatím jen jeden kas. Android 4.2 stále není nejrozšířenější verzí systému, fotokoule tedy doposud tvoří především majitelé telefonů z řady Nexus. Microsoft uvedl svůj Office Mobile i pro Android. Jde ale o podobně jednoduchou záležitost jako dříve uvedený Office pro iOS. Aplikace je určená pro předplatitele služby Office 365, není optimalizovaná pro tablety a především slouží k prohlížení dokumentů z cloudu. Nástroje pro úpravy jsou velmi omezené a použitelné jen v nouzi. Plnohodnotný Microsoft Office na mobilech nadále zvládá lépe aplikace CloudOn. A to byla pro dnešní den poslední zpráva. Vy se ještě můžete podívat na Týden mobilně s Honzou a Filipem, zítra pak na vás čeká pravidelný Týden živě. Mějte se hezky, nashledanou.